Máro, je... Já natáčím. Fakt? Já šprdel, vole. Ne, To jako je, jako. to je kamera. Já se to dělám jak piča úplná, takže jako sarasu. Zítra Facebook. Proč? Já už to ani neřeším. Koukni se na ten oheň, krásný, že? To je pohoda, prostě pálení čarodějnice. Zítra zápas Darec. Jo, to je kola, děkuji. To je jenom kola samozřejmě. Určitě. Jako nemůže to být nic jiného, protože jak by to bylo špatný. Vysoký pokuty na tréninku, jak na zápase, prostě je to špatný. Tady se dívám do ohně, trošku mě to bolí oči. A kolik toho rumu tam máš? Já tam mám jenom kolu vyloženě, fakt. Ukáž. Pohoda, kola. Já už to ani neřešil vůbec. Fakt? No, určitě. Řekni nám nějakou chytrou řeč. Já nevím, vtipnou říct, prostě ten indián a kovboj a indián je na skále nahoře a kovboj je dole pod skálou. No a indián na něho ukazuje takhle, že jo. No a teďka kovboj mu ukazuje jako takhle, jo. A indián mu ukazuje tohle i tohle a pak kovboj jakože pakáče. No a teďka prostě indián jde do toho kmene svýho a ptá se náčelníka, a mu říct, prostě jsem na skále nahoře na koni a dole je kovboj pod skálou a prostě já mu říkám, že ho zdravím. On říká, že jeho Bůh je země a říkám, že můj Bůh je slunce a pak na mě ukázal tohle a nevím, co to znamená. Tak nikdo z těch vsi to neví, že jo? No tak prostě přijde kovboj do baru a teďka říká tomu barmanovi. Jsem potkal takového kretenského indiána, on mi říká, bacha, skáču. Říkám, tak skákej vedle a on na mě, tak mě chytej, na to ti speru. Dobrý, dobrý. Tímhle bych skončil, no. Jinak Kostola výborná, pohodička, Darec. Papa. Ahoj, ahoj. Papa. Ahoj. Dobré, pozdrav Facebook. Pozdrav Facebook. Pozdrav Facebook. Ahoj, píče! Ej, vole, úplně zachcený, jo! Tyhle to krásou, Co ty tam? Spulí! Daj pozdrav Facebook. Jo. To je. Ne, nenatáčím, no. Já jdem taky magistrát. Pozdrav Facebook. Všichni, úplně všichni, totálně zachcaní. Kdo je čapí, bo? Jak se mluví o chcaní, tak je požralej, ty jasný. Myslaj na mě. Ty si měl srandu a ty to děláš drama. Myslí drama. Je to drama. Aby ty baví, to je